Nejlepší systém sběru a třídění komunálních odpadů v České republice měla v minulém roce Olomouc. Vyhrála 9. ročník soutěže o křišťálovou popelnici, jejíž výsledky byly 12. června vyhlášeny v Hradci Králové. Do soutěže pořádané společností Ecocom, která v Česku organizuje sběr a recyklaci obalových odpadů, bylo zapojeno na 6000 měst a obcí. Ty jsou hodnoceny podle dosažených výsledků, při kterých se vychází z pravidelných výkazů obcí. Ve Štemberku od letošního června působí dva asistenti prevence kriminality. Na realizaci projektu získalo město v letošním roce dotaci od ministerstva vnitra. Oba asistenti se budou podílet na prevenci kriminality ve Štemberku a na zajištění veřejného pořádku pod vedením pracovníků městské policie Štemberk. Budou také přispívat k ochraně a bezpečnosti osob a majetku a provádět dohled nad dodržováním čistoty na veřejných prostranstvích ve městě. Mikroregion Žulovsko bude lépe chráněný před povodněmi. V 8 obcích při povodí řeky Vidnávky budou nainstalovány nové srážkoměry, akustické sirény a bezdrátový rozhlas. Montáž nového varovného systému by měla začít v průběhu příštího měsíce. Z 15-milionové investice by téměř 90% nákladů mělo být hrazeno z podpory ministerstva životního prostředí. Soustavu opatření ale začne mikroregion Žulovsko využívat až po schválení a podpisu projektu. Charita v Zábřehu začala pracovat na projektu finanční osvěty. V rámci občanské poradny nabízí přednášky, na kterých by se lidé měli dovědět, jak nakládat s penězi. Zaměřeny jsou především na seniory a osoby s nižšími příjmy. V rámci projektu se dozví například informace o tom, jak vést rodinný rozpočet, nebo na co si dát pozor při podepisování smluv. Na místní charitu se zadlužení občané obracejí stále častěji. V minulém roce žádalo o pomoc dvakrát více lidí než v roce 2011. Počet obyvatel Olomouckého kraje se v prvním čtvrtletí letošního roku opět snížil. Ve srovnání s posledními třemi měsíci loňského roku bylo v kraji o 667 lidí méně. K 31. březnu letošního roku zde žilo bezmála 637 tisíc lidí. Na úbytku obyvatelstva se podepsala migrace i více zemřelých než narozených. Od ledna do března se narodilo skoro 1500 dětí a zemřelo téměř 1900 lidí. Vyplývá to z údajů, které zveřejnil Český statistický úřad. Stovky kilometrů turistických tras provedou návštěvníky po Olomouckém kraji. Horskou přírodu Jeseníku a památky střední Moravy mohou návštěvníci poznávat také z ptačí perspektivy. Jednu z takových možností nabídne nová 25 metrů vysoká rozhledna na Velkém Kosíři. Vyrostla na místě původní dřevěné vyhlídky, která byla kvůli špatnému stavu v roce 1939 zbourána. Turisté se z nové rozhledny poprvé podívají do okolí na Bouzovské vrchy i nízký Jeseník v sobotu 22. června. 7 domovů pro seniory a 1 azylový dům nově vzniknou ve městech Olomouckého a Zlínského kraje. Výbor regionální rady Střední Morava schválil projekty za více než 180 milionů korun. Rekonstrukce se dočkají například budovy v domově seniorů ve Chválkovicích. Obnoveno bude také zázemí pro sociální služby v Zábřehu a opravy se dočká také pavilon Centra sociálních služeb v Prostějově, kde vznikne zařízení pro nemocné Alzheimerovou chorobou. Už 100 let uběhlo od doby, co byly objeveny z brašovské aragonitové jeskyně. Při této příležitosti v těchto dnech probíhají velké oslavy. Například na radnici v Hranicích je teď možné navštívit dvě výstavy, které se právě jeskyním v Teplicích nad Bečvou věnují. K vidění je spousta zajímavých fotografií a dokumentů z jediných přístupných jeskyní hydrometrálního původu v Česku. V následujících měsících se chystá spousta akcí a doprovodný program při příležitosti oslav, například koncerty nebo přednášky. Plošný zákaz hazardu v Přerově zatím platit nebude. Opozice se včera opět snažila prosadit novou vyhlášku, která měla od ledna příštího roku uzavřít herny po celém městě. Návrh ale nakonec neprošel. Pro schválení vyhlášky bylo pouze 12 z 35 zastupitelů. Přerov v uplynulých měsících omezil hazard na svém území už 3x. Vedení města postupně snížilo nejen počet provozoven s automaty a videoterminály, ale rozhodlo také výrazně omezit reklamy na hernách. Na konci května bylo v Olomouckém kraji bezmála 40 tisíc lidí bez práce. Ve srovnání s minulým měsícem to představuje 5% pokles. Ten zaznamenaly úřady práce ve všech okresech kraje. V květnu se počet uchazečů o zaměstnání v Olomouckém kraji snížil o téměř 2 tisíce lidí. Odborníci ale upozorňují, že to rozhodně neznamená oživení ekonomiky. V jarních měsících totiž nezaměstnanost klesá pravidelně s postupným náběhem sezónních prací. Na mnoha místech Olomouckého kraje v tomto týdnu padaly teplotní rekordy. Nejvyšší horko naměřili ve středu meteorologové v Javorníku, kde bylo téměř 36 stupňů Celsia. Tropické počasí ale pokořilo rekordy také v Jeseníku, v Bělotině na Olomoucku nebo v Olomouci. Teplota v hanácké metropoli dokonce překonala 45 let starý rekord.